Lidi se chtějí bavit a dávají za to velký peníze. No, vidíš. A já si chci spíš, aby jako pocítili stud. Stud, a aby za to platili vstupný. Ne. Čím vyšší vstupný, jo, čím větší stud, tím větší vstupný. Jo, Ježišmarja, tady je nějaký levný vstupný. To bychom se ani nezastyděli. Nemáte tam něco dražšího? Víte, my už jsme takový s manželkou okorali, jen tak s náma něco ne. A my jsme se už dlouho tak nějak od srdce pořádně nezastyděli. Nemáte tam něco dražšího? Děkujeme.